Druhé utkání osmifinálové série proti Slavii bude hodnotit kapitán staršího dorostu Slavomír Kadlaček, výhra 4-1. Takže Slavo, jaký to byl zápas? Asi spokojenost, protože máte tady dva mečboly v kapse. Tak spokojenost určitě, zápas to byl hodně těžký. Ze včerejška začali už hned jako to hrát do těla, takže to bylo těžší a naštěstí jsme to uválčili vítězného konce. Zase tam bylo dneska hodně vyloučený, když se podíváme na ty dva zápasy, který z nich byl těžší den? Včerejší, když jste vyhráli 5-1, nebo dneska, když jste vyhráli 4-1 gólem čtvrtým do prázdné branky? Asi těžší byl tenhle ten zápas, protože jsme měli něco v nohách už po tom včerejším utkání a teď to vyloučení bylo dobrý, že nás nenechal tolik, jakoby to, že to držel zkrátka, že jsme nemohli moc do těla, že to nebylo tak vyhrocen jak včera. Jsi připsal důležitý druhý gol, který nakonec byl vítězný, rozhodl o vaší výhře a potom trefu do prázdné branky jako uklidňující gol. Popiš obě dvě situace, prosím. Tak ten první gol to byl, jsem měl takový lehčí, on válil, jsem mi to hodil dobře dolů a byl jsem tam na hráči, jsem si objel a naštěstí jsem mu to trefil mezi betony a podal to tam. A ten druhý, to z Lukin Indra, ten mi to hodil krásně za beky a už jsem měl na prázdnou bránu, tak to nebylo zase tak těžký. Matěj Vála říkal, že chcete doma vyhrát oba dva zápasy, abyste mohli jet na Slavii s mečbolem, takže ten cíl v úterý v Edenu je asi jednoznačný teď. Tak bude tam hodně těžký, hraju doma, a tak my uděláme všechno pro to, aby jsme vyhráli hned ten první zápas a vyhráli 3-0 a měli víc času se soustředit na další utkání playoff.